od tvorcov filmov, ktoré zhliadla len hrstka vyvolených. Po viac než 10 rokoch. Vyhlásil jsem soutěž pojídání připínáčku. Na druhé straně vám nabízím ženy, hlas a hromady peněz. A pojištění v případě rozpuštění pysy. Stačí mi haderka a lepidlo. Dejte mi klobouk, klobouk! Prichází. Kteří z vás můžou zemřít, anebo všichni? My ze svazu ochranářů česneku a přišli jsme zkoumat cibuli. Bez právníka vám nic neřeknu. Tam ten že snědl připínáček. Kuhal hlubku, havana, horní počernice. Hrál jsem to tak, že jsme tu soutěž vyhráli. To co tu do prdele jde? Tento klobouk. Ostrou. Papa Hundla. Nevím, jestli ho chci potom všem. Hej, ja viem. Najlepšie vytvoriť trailer na niečo, čo nikdy nevznikne. Avšak, keď zoberiem len námahu, čo ma stalo toto, veď dobre, baví ma to, no na druhej strane sú červené oči, krivá chrbtica a množstvo, ale fakt, že množstvo času, a moje priority sú už niekde inde. Dobre, pokiaľ sa nájde sponzor, prípadne toto video bude mať tisíce pozretí, odbery nezaostanú a okomentuje mi tu aj Duklok, možno to prehodnotím, ale to sa bez tak nestane. Skrátka to balím. Moji dvaja až štyria fanúšikovia, prepáčte, toto bola taká rozdúšková bodka. Spolo.